tak všeobjímající a prostě krása a radost. Nic se k tomu ani nemusí přidávat. Nádhera. Takže čistý vnímání bez přidávání jakýhokoliv hodnocení, jakýchkoliv myšlenek, jakýchkoliv představ znamená pro člověka v této realitě krásu. Čisté vnímání, bez přidání, prostě jenom zůstat, tím, vlastně se tou hudbou stát, prakticky se v ní rozpustit. Není ani kdo by tu hudbu vlastně poslouchal, ty jenom plyneš s tou energií. A to je čistá krása a radost a tohle může být vlastně i zrakem, že se na vás dívám a mám úplně stejnou radost, jako když jsem poslouchala Patrikovo hudbu. A když si něco vložím do úst a cítím kyselost, slanost, hořkost, nějaký zkus, nějakou texturu, vlastně to je i hmat, tak zase je to čistá radost z toho projevu a vy se úplně stáváte tou chutí. Takže to je zase vnímání chuti zase z toho čistého vědomí. Bez hodnocení a bez jakýkoliv přívlastků a přidání, očekávání. A to je přítomný okamžik. Se radujete právě teď z toho, co vidím, slyším, hmatám, chutnám. Jsem zapomněla, cítím. I čich je hodně opomíjený a přitom čich má na člověka a na to vědomí. Téměř nepoužíváme ten čich, zapomněli jsme. A tím, jak já jsem u koní, tak tam čich je důležitý, takže tam se to hodně rozvine, ten čich. A aniž byste si to uvědomovali, tak do podvědomí se různí třeba lidi, jak vám voní, dokonce si vybíráte i partnera podle čichu. Takže je to, čich je taky božský projev, božský smysl, který můžeme tuhle realitu prožívat v té přítomnosti. Aha, aha. Se vyvolají okamžitě, člověk vzpomínka, to se určitě vzpomenete, že třeba babička, když jste byli děti, něco pekla, vařila maminka, najednou to cítím. Ale tady vidíte, že se vynořuje vlastně myšlenka nebo vzpomínka. Pojďte, zkusíme si v ní zapátrat, v té vzpomínce, nebo zkusíme po ní pátrat trošku. Každému se vynořují nějaké vzpomínky, což je vlastně minulost. Tam hodně lidí zabředává do minulosti, protože se tam někdy cítí bezpečně, když se bojí budoucnosti a nežijou lidi v přítomnosti, tak se tam vlastně jako chytají, ta mysl se tam chytá něčeho, co zná. Takže hodně lidí ulpívá na vzpomínkách a drží se vlastně těch vzpomínek. A můžeme zapátrat, kde se vlastně ta vzpomínka vynoří? Z čeho se vynořuje? Pojďte každý do své vlastní zkušenosti. Pojďte se na to podívat. Kde se vynoří ta vzpomínka? Pojďte mi to říct. To musíte vědět. Vynořují se vám vzpomínky, je to tak? Je tady někdo, komu se nevynořují vzpomínky? Jo, mě. To mě ne. Ty jsi mi tady vyprávěl, že to na tebe hodnej. Jako starší bráka. Já si nepamatuju jména. Ale pamatuju si zase něco jiného. Každému se vynořují jiné vzpomínky. Tak hodně podobné zkušenosti. Při hodně podobné zkušenosti. Mm-hmm. Se vám vynoří, ale odkud, z jakého prostoru se vynořují? Tady to chci vidět. Ze všech těch smyslů, které jako vnímáme, mm-hmm. tak na základě třeba toho čichu, tak podobnou tu vůni, třeba vzpomínka, když babička pekla. A kde se to vede v tom čichu? Je tam někde v nose nějaká přihrádka, která se otevře až? V duchu, ne? Co se si říká? V duchu. Výborně, v duchu. Co to je ten duch, ale? Výborně, cti. Co je ten duch? No je to mentální, no. Že už se děcka učí, jo? Čti si to v duchu. Ne na hlas. Kde se to vynoří? Kde se
bere. Pojďte, pojďte, ještě jste mi to neřekli. Mysli. Mysli, jak vypadá mysl? Pojďte mi ji popsat. Co je to ta zpropeklitá, zpropadená mysl, o který se tolik hovoří a mluví? Mozek. Je to mozek, myslíš? Určitě, tak věda to říká, ne? Věda to říká, mozek. Chemické reakce je nějaký. Chemické reakce v mozku. Databáze. Databáze. Uložiště v hlavě. Uložiště v hlavě. Myslíte, že to je v hlavě? Je to tam hlavě, tam není. Ale někde to je databáze. Databáze, to zajímá. Ve vnitřním prostoru. To je ten duch. Vnitřní prostor? Myslíš, že to je ohraničený vnitřek? Je to u nás vevnitř, to nějak musíme vidět, tak musí to být někde na dosah. Myslíš, že, myslí, že existuje někde tvůj vnitřní prostor? Kdyby existoval, jak ho nevnímám, ne? A teď je otázka to vnímání, jestli je pravda. Jestli to není klamný, jestli to není klam, že existuje vnitřní prostor. Jestli ti to jenom neříká ta mysl. Tak když bych ho nevnímal, tak to není, tak je to pravda, ne? Přece musím ho, když ho vnímám, tak je to pravda. To ti říká mysl právě. Protože co je pravda? Když něco vnímáš, tak je to pravda, protože to tak vnímáš. Ano, Ctibor má vlastně trošku pravdu. Trošku. Protože ten zážitek je pravdivý. To máš pravdu. Ale otázka je, jestli existuje. On chvilku existuje, pak zase... Tak! Přesně tak! To je úplně přesně to řek. Takže on se vynoří, je to tak, a zanoří. Ale ta chvilka toho zážitku je úplně reálná. To máš naprosto, to tak je. Ale z čeho je složen ten proces, jestli mi rozumíš? Od začátku vynoření do konce ponoření. Zanoření. Z obrazu. Už jsi blízko. Z té vibrace. Co člověk tak je to nějaká myšlenka. Tomáš je hodně přihořívá, je to myšlenka. A z čeho jsou složený myšlenky? Jsou to nějaký informace. Obraz a pocit. Co je pocit? Že si jako nějak cítíš a máš to nějak pojmenovaný. Už se hodně přibližujem. Emoce, ale to už je ten pocit jakoby zesílený a pojmenovaný, jestli mi rozumíte. To znamená pocit třeba lítosti, jo? To už jsme si zase pojmenovali, ten daný pocit, to je emoce vlastně. Energie? Ještě nejsme... Vědomí je to vždycky, ale teďko, pojďte ještě mezi vědomím a tou myslí je něco, co právě... To je prázdno, to jakoby vyskočí a teď se na to řekne ta pozornost. Vibrace. To už tady jsme říkali, vibrace. Veškerá vaše mysl, ty pocity, emoce jsou slova. Je to slovo, je to složený z písmenek a slov. Proto je v Bibli první věta, a to je tato realita. Já mu to musí půjdit. Nejdříve slovo a pak je obraz. A pak je obraz a pak je myšlenka a pak je čin a pak jsou emoce. Přesně tak. Ale vlastně je to slovo. A to slovo vyvstává, to už jste tady řekli, z toho Boha, z toho vědomí. Z toho ničeho, z toho prázdného prostoru. A pojďme do toho prázdného prostoru, protože o to nám jde. Proto jste si sem přišli. Ten prázdný prostor je bez toho slova. Protože slovo teprve vyvstane až z toho prostoru. Ale my jsme všichni chycení do slov. Já tomu říkám informace. To jsou ty slova, informace. No, všecko se dá převést na informace. Přesně tak. Na jedničky, na nuly, že jo? Tomu. Tak, no, to už je krok. Ano, na jedničky, na nuly. To jsou ty slova. Ale i jednička je slovo, že jo? Je to tak? Nula je taky slovo. To je kombinace vlastně těch jedniček. Jednička je informace. No. Tak. A teď mi ještě řekněte, když teda už víme, že tahle realita je složená ze slov a vlastně všechny vaše představy jsou slova, všechny vaše pocity jsou slova, protože vy to dokážete popsat, všechny vaše emoce jsou slova. Ono třeba ve filmech,
se to používá, když se chce, aby se vidělo, jak se cítí ten třeba hlavní hrdina, tak se udělají titulky, že cítil jsem, že já nevím, že mám husí kůži. A vy to jako člověk to jako přijímá a je to všecko napsané těma slovama skutečně. Ty myšlenky jsou skutečně slova, věty. Prostě mysl. A když se to chce jakoby ukázat, tak se to použijou jako titulky. Tak, a teď když víte, že vlastně celá ta vaše realita je složena z myšlenek, z vnímání a z pocitů, a teď už víte, že to jsou slova, tak pojďte se podívat, co to je to slovo. A můžu ještě? Ano. Já mám někdy pocity, které nedokážu vyjádřit slovy. Aha. A myslím si, že... Ale teď jste to vyjádřila. Jsou to pocity nevyjádřitelné slovy. Už je to zase do slov. Ale někdy prostě jenom něco cítím a nemluvím o tom, co se u mě vevnitř odehrává. A myslím si, že ta slova potřebuju, abych to mohla někomu sdělit. Ale ne, abych to třeba sdělila sobě, prostě v tom jenom jsem. Mm-hmm. A teď tam potom to slovo není. Tak ale, teď jste to ale popsala, jestli mi rozumíte. Ale když se to děje, tak to Ale je tam pocit, je tam pocit nějaký. Pocit tam je, ale není tam slovo. Ale ono tam to slovo je, ale vy to vlastně jenom ta mysl vám říká, že to je nějaký pocit. Jo, už jenom to, že řekne, že to je pocit, je to popsaný. Rozumíš? Ne. No, ty řekneš, že cítíš nějaký pocit. To už je popsaný. To není ticho. Ale to nemusí být jako vyslovené. Ne, nemusí. Obrazně to metafizuje. Ano, přesně tak. Teď jsem právě chtěla k tomu dojít a to vlastně, jak se jmenuješ? Já, Petra. Peťa mě vlastně předběhla. Já vám chci právě teď ukázat, aby jsme se šli podívat na to slovo. Co to slovo vlastně je? Protože už jsme blízko. Je to nějaký obsah. Co je slovo? Symbol. Vibrace. Je to vibrace? Je vzor. Nějaký vzor? Aby mohl klonovat. Řeknu strom. A něco, co každý ví, co to vytvořili. Směr. Popis, že? Já bych chtěla ještě hloubšit. Je to popis teda, něco, co jsme si vytvořili týhle reality, ale to jsme furt na povrchu v té realitě. Pojďte hloubš. Pojďte do toho slova. Pojďte zpátky se podívat, z čeho je to slovo vyrobeno. To je ono. Pojďte k tomu zdroji, kde se to slovo vyrobí. Ten pozorovatel se to snaží opisnout. Vyjádřit. Kdo je pozorovatel? No ten, co to vnímá všechno. Je popsatelný? Ano, výborně. Takže máme nějakého pozorovatele, svědka. A ten vnímá to slovo, je to tak? Pak tento člověk nebo ten pozorovatel, ještě budeme mluvit o osobním svědku, musí stát mimo tu mysl, je to tak? Protože by jinak nemohl pozorovat ty slova. Protože jsme si říkali, že mysl jsou slova. To znamená, je tady něco, teď ještě furt to nazýváme pozorovatel, co pozoruje všechny slova. Bez toho pozorovatele by to neexistovalo. Přesně tak. A ten pozorovatel je tam pořád? Je tam pořád, nebo někdy je tam není? Je tam pořád, akorát vy se chytnete toho slova a toho pozorovatele nevidíte. Je to tak? On vlastně není viditelný, když se ztotožním s tím slovem a s tou myslí. Ale bez toho svědka, a my se ještě budeme bavit, protože já chci, abyste mi teď toho svědka popsali. Každý ho tam máte. Pojďte k němu. Když on se tak namotával, se už namotával. My víme, že slovo teda vyvstává z toho svědka, že stojí mimo, že je vyroben z toho svědka, slovo je mysl. Pojďte k tomu svědkovi, pojďte se podívat, my už víme, že slovo je z toho svědka vyrobeno, kde v sobě kde ve vás ten svědek je, pojďte k němu. Všude. Je někde uvnitř?
může být uvnitř vás? Vždyť vy jste taky projevem svědka. Jo, bude někdy. Bude i uvnitř, ale bude i venku. Bude úplně všude. Je to úplně všude. A každý z vás teď toho svědka tam má. A teď mi ho pojďte popsat. Musíte ho umět popsat, když ho tam máte. Je to objektivní? Je to nějaký člověk nebo má to objekt? Ne. Je to to, co vnímá. Ale nic jiného o tom říct nemůže. Je. Takže má to hranice? Má to pohlaví? Má to tvar? Ne. Nemá to, není to nic z tohoto světa, nic žádnou formu, no se o tom nedá nic říct. A je to tam? No, je to tam. Ono to existuje a vnímá. Dá se o tom říct něco jiného? Takže co to je? Existence. Existence je to tady vnímáno, na téhle úrovni to mít. Mm-hmm. Tady na té úrovni ty vnímáš, vlastně ten svědek je to já jsem. To je ta existence na této úrovni. Ale když jdeme k tomu svědkovi, tak zjišťujeme, že nemá hranice, nemá pohlaví. Vědomí, no, čisté vědomí. Je to čistý, prázdný, jakoby neexistující, jestli mi rozumíte. Ale jedinou věc o tom můžeme říct, že je to živé. Živé. Přesně. To znamená, že nikdy nemůžete umřít. Nikdy nemůžete zemřít. I vlastně smrt bude jenom pozorovaná. I smrt bude tímto světkem pozorovaná. A vlastně vy, vaše podstata, protože vy jste tohle, to je vaše podstata, nemůže nikdy zmizet. Nelze to ani. Jenom mysl zmizí. A ta smrt je v té mysli, složená z těch slov. Smrt. Smrt. Ono je to asi jakoby složitější, protože ta forma je složená z hodně slov, třeba ten člověk, že jak je tlustý, velký, tak jako z toho obrovské množství informací a z toho vznikne vlastně ta forma. Z toho všecko vzniká, se dá nějak popsat. Z toho vzniká ten pohyb. To je pohyb. To je ta živost. Živost. Ale ten základ prostě zůstane vždycky. To, co to pohyb. Základ, z čeho vzniká ten pohyb a bez čeho by ten pohyb nemohl vzniknout, je prostě vaše podstata. To jste vy. Tam se vždycky vrátíte. A neustále se to opakuje, proto se furt rodí děti nový. Aby to vědomí mohlo se pořád pohybovat, aby pořád mohlo tvořit tu realitu. Tvořit a netvořit, protože to je jenom mentální vlastně. Je to opravdu jako sen. A to vědomí vám každou noc ukazuje, jak vlastně to celé probíhá. To znamená, když vy jste spící a máte sen, tak z čeho je tvořen váš sen, když v noci spíte? Z čeho tvoříte ty postavičky v tom snu, ten příběh v tom snu? Ne, kdo je původcem? Teď to nebudeme motat, říkáme jenom příměr, aby jsme to nemotali zvědomí. Když ty spíš v noci, tak ten sen, kdo tvoří ten sen? Mozek nebo je ta mysl naše. Jako když ten mozek vyoperuju a tady ho nechám, myslíte, ne, že ho bude tvořit? Ne, jako lidi si to spojují, že mysl rovná se mozek, ale v podstatě... Ale tvoříte to vy jako spící ten sen, ano, je to tak? My to tvoříme. Já teď nemontáme do toho Boha, jo? Nemontujeme do toho vědomí. Jenom to dáváme jako ukázku. To znamená, vy jako spící tvoříte sen. V tom snu se dějou různé věci. Negativní, pozitivní, jednou se tam radujete. To je uložení v podvědomí. To je jedno. To je jedno. To teď nechci řešit, ale můžeme si to potom o tom promluvit.
Na čem závisí, jak